Ahoj, já vás vítám dneska u dalšího videa. Pro začátek bych vám chtěl strašně poděkovat za to minulý video, jaký jste tam předvedli čísla, jsou tam skvělí odběratelé, jsou tam super čísla, co se týče zhlédnutí, takže moc děkuju. Doufám, že půjdeme s tou tvorbou jenom nahoru, že to bude lepší a lepší, že vás to bude bavit. Co vás dneska čeká? Dneska nás čeká doplňkový trénink. Mám vlastně teď novýho trenéra, Lukáše Kodlose, takže dneska pojedeme trénink podle něj. A na konci tréninku si zodpovíme pár otázek, mám tam pár otázek od vás, takže si na ně odpovíme. Řekneme si ještě nějaký novinky, ať teď ten začátek neprodlužujeme. Já už si teď dávám králičí krev a až to dopiju, tak si dáme rozcvičku a půjdeme na to. Hello, hello, speed it up. Hello. Run that back turbo. Speed it up. Tak, teď jste viděli část mojí rozcvičky, tady jsem vlastně aktivoval pánev, páteř, krční páteř. Vlastně dělám tohle před každým tréninkem, ať už jedu nohy, záda, ramena. I když jedu ruce, chci mít prostě aktivovaný střed toho těla, rozpohybovanou tu pánev a tu celou páteř smobilizovanou, aktivovanou. A teď se tady vrhneme ještě na expander. Expander vám chci doporučit, protože je to levná doplňková jako věc do tréninku, ale uděláte s ním spoustu práce. Já to dneska využiju na rotátory, rozcvičení ramen a prsou. Vlastně využívám tady vlastně odporu té gumy a vlastně pomocí jenom malých pohybů vlastně aktivuju ten rotátor, protahuju vlastně ty úpony na tom rotátoru, jsou tam myslím, že 4, jestli se nepletu. A vlastně pak si tady s tím můžu hrát, že třeba pod náporem toho expanderu vlastně půjdu vlastně tlak nahoru a dolů. Ten rotátor vlastně drží to rameno v nějakým setupu a ještě vlastně jdu ten tlak. A ten expander vlastně mě zabírá po každý jinak, jo? Takže je to super na to rozcvičení, používám to dost často. Expander prostě v mojí tašce nikdy nechybí. Jo, dělám to jak zády k tomu expanderu, tak i čelem. Jo, potom se obrátím, samozřejmě obě ruce, máme obě ruce, takže udělám obě strany. Jo. Soustředím se tady na zatažení mezilopatkových svalů, takzvanou depresi lopatek, aby to rameno bylo vlastně zpevněné a pohyb je jenom v tom ramenním kloubu. Jo, takhle si vlastně projedu v obě ruce teďko. Tak, jdeme na první cvik. Dneska mě čeká floor press, což je vlastně doplňkový cvik bench pressu. Vlastně zlepšuje se tam díky tomuhle cviku hlavně ta horní fáze. Já vám to hned ukážu. Je tam de facto to samý, prostě zpevním si mezilopatkový svaly, srovnám si je hezky. Jako kdybych ležel na lavici, srovnám se doprostřed. Tady vlastně nemůžu využívat nohy, protože nejsem na lavici, nemám je pod sebou. Takže de facto to je jenom o té stabilitě, té horní části těla. Chytnu si lavici, chytnu si osu stejně jako u bench pressu. Zatáhnu mezilopatkový, kontrolovaně dolů, opřu se loktama vozem a vlastně končím nějakých 8 cm nad hrudníkem a jdu nahoru. Jo, díky tomuhle prostě byste měli zlepšit tu horní část toho bench pressu. Já vlastně tady u toho pojedu vlastně 6 sérií. A vlastně mám tam vlastně superset, kdy vlastně pojedu ten široký úchop po 6 opakováních a vlastně hned potom pojedu úzký úchop, který je zaměřený ještě víc na ten triceps. A tam jdu taky 6 opakování. To znamená, že pojedu 6 sérií, 6 super sérií a v každý vlastně 12 opakování, jo? Takže jdeme na to.
Tak, teďko jsme dali floor pressy, byly docela těžký, ale jdeme dál. Teďko nás čeká power clean, což šlo vlastně s velkou osou v předklonu vlastně od kolen. Jde o správný přemístění, teďko si všechno ukážeme po tady tom, hned to natočíme, hned si tam ukážeme, jak se to má dělat. A vlastně budu jenom přemístěvat vlastně na ramena, nebudu ani vyrážet, jo, jde o to správný přemístěvání. Takže asi můžeme jít na to. Máme po těch přemístěních, to bylo docela náročný, ale jdeme teďko dál. Teďko vlastně půjdu vlastně velkou osu v předklonu s tím, že vlastně mám tady ty zarážky daný tak akorát vysoko, abych tu osou začínal vlastně z nulového bodu vlastně nad těma kolenama, jo. Takže vlastně nepůjdu s ní takhle nahoru, kdybych si vlastně jakoby zvednul a šel bych dolů, ale budu začínat hned tady odsaď, že se vlastně srovnám, zpevním se celý a půjdu už tady odsaď vlastně přijít tady v předklonu, jo. Budu tady taky nějaký těžší série, myslím, že jich tam mám 5. Jsou tam taky nějaký těžší opakování, takže kolem 6-8. Musím se teďko podívat, ale jdeme na to. Tak, dojeli jsme vlastně třetí vlastně základní těžký cvik, což byla ta osa v předklonu. A teďko se vrhneme vlastně na 2 doplňkový poslední cviky, což vlastně budou výpady bez váhy, tam vlastně pojedu 100 opáček. Je jedno, jestli si to rozdělím třeba na 5x20 nebo 40x40, jo, to je úplně jedno, nějak prostě odjet 100 opáček na výpady. A potom se vrhnu vlastně na hyperextenze, který vlastně taky uvidíte ve videu, to nebudu teďko ukazovat. Tam pojedu taky 100 opáček, taky nějak si to rozdělit, není daný jako po kolika sérií kolik opáček, prostě dohromady 100 opakování. Takže jdeme na to, protože už se těším, až to bude za mnou. I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what, add it up, add it up, bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso, add it up. Tak, máme po dalších 2 cvikách, což byly ty výpady vlastně, tam jsem měl 100 opáček, jel jsem 2x50, tam to bylo docela v pohodě. A potom jsem další cvik jel vlastně ty hyperextenze, tam bylo taky 100 opáček dohromady. Tam jsem to rozdělil na nějakých 30-10 asi, tam už to docela bralo. No a teďko, to je vlastně konec toho hlavního tréninku, teďko si dám jenom rychlý vlastně super série 2 horních tlaků na prsa, lehkých jenom pro krvi, to jenom tam dostat krev. A k tomu vlastně pojedu vlastně rozpašky na ramena, taky možná v sedě, možná ve stoje, taky jenom lehčí váhu, jenom dostat tam jenom krev, jo, budou to jenom dvě super série. A potom hned se vrhneme vlastně na super série na ruce, kde si dám asi nějaký jednoručky ve stoje na biceps a nějaký francouzský tlak na triceps zase, jenom tam dostat krev, pořádně to nakrmitou krví. Říkám, zase to jsou to jen 2 série, takže to nemá nějak velký vliv, spíš to jenom prostě prokrvit a tak. Takže
Takže jdem na to. Told you if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me, why you hating on me, it's not adding up. I do roll like a Mack truck, country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards, so get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault. I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. It's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me, why you hating on me, it's not adding up. Add it up, told you if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me, why you hating on me, it's not adding up. Takže máme tady závěr videa. Trénink máme vlastně u konce už. A teďko se vrhneme tady na pár otázek, co jsem tady od vás nazbíral. První tady mám, jestli ramena cvičit izolovaně nebo s rukama. Já bych to cvičil asi dohromady, jestli se na ty ramena nechci zaměřovat. Pokud chci se zaměřit na ramena nebo na ruce, bych to rozdělil, jestli na to nechci vyloženě zaměřit, dej to k sobě. Jo? Na ramena max 3 cviky, na ty ruce max 3, taky na každý a jezdil bych to super sérii. Co se týče správné obuvy, dobrá otázka. Na dřepy, na výrazy analoglyfty mám spěračky. Tahy jezdím na boso a na zbytek tréninku vlastně používám boty, co jsou vyloženě do fitka, prostě nemají tak tlustou podrážku. Není to nějak vysoký, mám tam pevnost v tom kotníku a ta noha tam má prostor se prostě rozprostřít, jo, abys měl pevnost v té noze. A cvičení pro začátečníka, určitě si sežeň trenéra, protože ten tě naučí základům, naučí tě, jak pochopit ten trénink jako takovej a ty si potom po dvou, třech měsících, když vnímáš, co ti radí, tak si potom dokážeš ten trénink sestavit sám, jo? Takže nemusíš si ho platit na rok, stačí si ho zaplatit na 3 měsíce a když je to dobrý trenér, tak tě naučí těm základům a ty už potom nad tím dokážeš přemýšlet sám. Jo? Takže určitě trenér, který tomu rozumí. Asi tak ode mě všechno, já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem, doufám, že vás to bavilo. Dejte like, dejte odběr, za každý čísel jsem opravdu rád, to první video mělo neskutečný úspěch pro mě, takže doufám, že toto video bude zase v té stejné cestě nahoru. A říkám, na Instagramu si můžete určovat, co natočíme příště, ale podle mě to bude zase něco určitě z fitka, jo? Takže jo, díky, mějte se a vidíme se zase příště. Ahoj.